oddělení kosmické fyziky Ústavu fyziky atmosféry spolu se skupinou numerických simulací heliosférického plazmatu se zabývá výzkumem ionosféry a magnetosféry Země, ale nejenom Země, i planet sluneční soustavy, slunečního větru, výzkumem kosmického počasí a také atmosférické elektřiny. V rámci výzkumu jednak zpracováváme data ze sond meziplanetárních a submělých družic Země, ale také připravujeme nové přístroje pro měření v kosmickém plazmatu. My máme mezinárodní otevřený tým a snažíme se právě budovat to naše měření úplně od začátku, tím, že stavíme a navrhujeme přístroje a potom zpracováváme z nich data, tak vlastně můžeme ovlivnit i to, co ty přístroje budou měřit, a zpětně z toho zpracování dat potom můžeme ovlivnit konstrukci nových přístrojů. Nám se podařilo zjistit několik věcí třeba o tom, jak se chová atmosféra Jupiteru. Pracovali jsme na přípravě sluneční sondy Solar Orbiter a konkrétně na jednom přístroji, který bude opět měřit elektromagnetické vlny ve slunečním větru. A připravujeme přístroj na měření elektromagnetických vln na povrchu Marsu a to je poprvé, co tam vlastně někdo něco takového bude měřit. V kosmickém výzkumu je důležitá právě ta tradice, takže mít nějaké přístroje, které už jsou za námi, které už fungují, jako třeba nyní funguje náš přístroj na sondě Solar Orbiter, je nutným předpokladem pro to, abychom mohli dál fungovat na mezinárodní úrovni.